Skočím, vole. Hop. No, dobrý den. Takový. Já, vole, už u vás. Sorry. A ty kon zdou na mě. Všichni. Tak zdrhej, jo. Zdrhám. Já nejdu na tebe, vole. O, tak jdu na tebe, pozor. No. A tou druhou stranou, blbci. Bo mi tam naposledy viděli, no. No, to je pravda. A to jí mohlo dojít, já si budu jít zdrhat, no. Zase to... Golem dvě dány. Bacha na nějaký gang. Tady. Jsou, možná jsou draka, to mají. Patrik by měl spíš dát bacha na nějaký gang, vole. Jo, no. Taká Tatrik, ty vole. Taky jedno se hráli proti botům, vole, měl si napřečet tady, napadl mě Tatrik, vole, no tak. No tý doby to je Tatrik, prostě. Ty ty zvířky jsou dobrý, třeba... Chlap s nohama. Šlep. Pražák. Pražák, vole. Trudu taky. Vlastní Vixin. Vixin, to je nejlepší, vole. Už? Já vole, od dneška vole přidávám na Jaxe a je flash do prdele, protože můžu skákat a kutem vole. Já teda dávám exhaust. To je taková... Já se od dneška šetřím na vej. Čau. No, umře, no. Umře. Když se mu stihnu dát jeden ten hit. Čau. Co to přišel, počka? Ne, to bylo tomu. Au. Jak jsem mu zabil, ty vole? Já nevím, ty vole. Uf, já si bych neměl stát. Já jo, pušnu, běž. Jo, je ti tam dost možná páťa. To ne, tak my je. Půjdeme tady to. Tu pičo, já jsem fail. Až tak to byl fail. Jsi ho jsem nechal jet věšku, ne? Ne, já jsem byl na schody. Jako já mi, no. Je to hrozně malý totiž, vole. Jo, je to malý. Je, no, oni vždycky ty minioni tam běhají. No jo. Právě, já jsem šel za těma minionama právě. Tak jo, ten dostává pecky. Kde? Ten Tatry. Každopádně pojď pryč z ním. Jsi měl radši proběhnout. Jo, no tak mám to zpomalilo. Myslím, nepomalilo, to zpomalilo ještě. Já radši uteču, abych to zpomalil. Jo, pojď, já jsem tam nechopal. Ale, to jsem řekl taky tak, že se proběhne, nebo ne, nevím, no, to je jedno, ty to. A tak ne, mají trochu, nevím, jsou v piči, no. Když si začátku jsem se řekl, že jako nevím, no. No, když se teď budou snažit push. Ne, že bychom jim tomu dovolili, ale... Jednou se můžu snažit se vrchu. Nikoli ani nepropušou přes tu věž. Ani nepropušou ani k té věži, vole. Aha, no možná... Jsme jednou ten flash musím použít, ty vole. Čau, ten flash. VTF, já jsem se flashoval, mě to nikam neposunulo. Jo, já jsem měl... Už jsem prdel. FPS 2, VTF. To je tím, že nahráš, uteč, já ti tam nepomůžu, já nemám vůbec AP. Já mám vůbec stun hlavně, ale...
Ten už tady dá stupu těch 7 dojčích, vole. To je dojčuje furt, ty vole. To je dobrý. Jsem a tak potom jsem nějaký tak stál, tak jestli se tím nesek nízký. Ne, já jsem měl seký trošičku. Jsi říkal, že máš právě nízký frame rate. Měl, no, já jsem měl zaseky, já už je v pohodě. Okej, okay, ale gameplay. Ty to teda moc nepokušovali. Ale jak zdrhají. Ozo vždycky trošičku sníží to FPS, když to dodělá jeden soubor, ať mi stará. A ta čistě už je v jakoby. Tak ten dohrál. Ještě dalšího. Čuchám někde rejčky. Hej, jsi tak naspeedovaný. Jo, hámo, má ten nějaký. A ty se od něj věříš, ochu. Ne, já jsem blbec. Jož, já jsem ho zachránil. To od to, ne? No, ale já jsem ho zabil, vole. To je debil. To je magor. Tak už to ukončíme, co vy na to. Ne. Jo, už to ukončujem. Já jdu, nejdu, já jsem chtěl jít do blízky. Napiš je Romero L. Luz má lepší smíle. Jack taky jako je. Já taky. A co všichni? Tak já jsem měl pěkný 3-10, ty vole. 3-10, já jsem byl tam. Já byl tam. A díky za hru, pánové. To je support, vole, který má bylo šestky. Tak já za to nemůžu, já jsem se snažil postavit pak ještě na konci nějaký support item a už jsem neměl prachy. Nic, už jdu. Bože. Bůže tak zár. Ahoj. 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 Čau. Čau. Zár. Dar. Ahoj. Vazdar. Peep show bazar. Dar. Zdar. Peep show bazar. Zdar. Dar Dreamo. Dreamo. Maxi, udělej tvůj ženský hlásek. Nazar! Nazar! Uvidíme se zase zítra! Pa, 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 pa! Vala. Zní jak tvoje matka. A je to čus. Zar! Oh, chudák vykázal Vincátor. Vincátor se... Vykázal chudáka Vincátora. Trimu, limu, trimu.